Hezký večer, přesně půl víkendu je za námi, ale losování číselné loterie Euromiliony nás teprve čeká. Věřím, že jste dnes prožili báječný den se svými přáteli a kamarády, ať už při aktivním nebo pasivním sportování. Teď vám ale doporučuji, abyste byli aktivní, alespoň co se sledování obrazovky týká. Vždyť v dnešním jackpotu hrajeme o 48 milionů korun. Dívám se na státní dozor i notáře, jsou také připraveni, tak proč nezačít? A z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. Tady jsou. Jako první známe číslo 21. 13. Dále pak jsme vylosovali číslo 5. 6. 20. 23 a 22. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. Je sobota 15. února a snad vám právě druhé osudí přinese štěstí a je to číslo 2. Ani dnes vás neošidíme o hru Eurošance. Tady je. Prožíváme drama až do úplného závěru a čekáme na pětičíslí. Tak si napište. 875, 27. Na závěr patří rekapitulaci. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel, ze druhého osudí pak číslo 2. A tady už je tabulka předpokládaných výher. Z ní vyplývá, že ve čtvrtém pořadí někdo z vás získal přes 56 000 korun. Samozřejmě gratulujeme. No vy ostatní, pro vás máme druhou šanci. Vidíte-li na obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, znamená to, že jste vyhráli 20 000 za každý vsazený sloupec. I vám gratulujeme. No a v příštím jackpotu budeme hrát o krásných 48 milionů 200 000 korun. Přeji hezký večer.